Přeji vám krásné nedělní ráno. Dneska jsem se vydal tady nedaleko Zlína u Lukova, tady na vrch Zikmundov. Je to už destinace, kterou často tady navštěvuju, ale dneska jsem se tady vydal záměrně, protože zase mám tady nějakou dramatickou oblohu a sluníčko bude pěkně vykukovat tady spoza mraků, takže teď jenom čekám, až se tam vykoukne tam spoza kopce. Mám tady zase připravenou nějakou podobnou kompozici, tady se toho moc jakože navíc vymýšlet nedá, ale už se tady dívám, co bych mohl vyfotit dál, takže jenom čekám, až to sluníčko vyjde a potom hnedka se tady zaměřím na ty další kompozice, protože tady to vypadá velice, velice zajímavé. Takže nebudeme se zdržovat. Pojďme se hned podívat na tu první kompozici, než nám to sluníčko vysvítne, protože to by mohlo být docela zajímavé. Takže pojďme na to. Tady první kompozici, teď jsem musel trošku tady improvizovat, protože to sluníčko bylo v různé fázi, takže jsem to fotil, ty fotky tady, když bylo za mrak, když to byla červená obloha, pak byla taková žlutá, naoranžovělá a teď, když vysvítlo slunko spoza kopce, tak tam mám paprsky a podobně, takže mám tady 3 nebo 4 různé stejné kompozice, ale 4 různé snímky s různou expozicí a s různým světlem, což je pecka. Takže mám tady 4 fotky jenom z jednoho místa a každá ta fotka může být zajímavá, protože jsem měl červenou oblohu, pak jsem měl oranžovou oblohu, pak mi to tam dalo paprsky v těch mracích a potom teďkom mám tady sluníčko, které vysvítlo a vykukuje spoza mraku. Takže pojďme se na to rychle podívat. Vidíte, že mám nasazený širokouhlý objektiv, to proto, abych tady využil kámen, který tady mám vepředu. Vidíte, že mi tady svítí sluníčkou ještě a takhle mi to dopadá přímo na tady tuhle část. Tady vidíte, že tady jsou nějaké odlesky nebo tady jsou nějaké barevné, to protože mi svítí sluníčko přímo do toho objektivu, tak co se dá udělat, tak si to dá takhle s tím prstem zamezit, takže uděláme zase nějakou jednu fotku bez prstů, druhou fotku s prstem a odstraníme vlastně tady ty barevné věci, které tam vůbec nechceme. Takže mně se tady velice líbí, tady ty rýhy, tady to popředí je velice takové silné, protože tady mám takový šutr a líbí se mi tady ty rýhy, které mi vedou přímo tady do této části, pak tady mám další kameny, toto se mi taky líbí, toto je velice krásně osvícené teďkom tím sluníčkem a jde to vlastně úplně to vytáhlo tu barvy a tak dál a je tam krásný kontrast mezi touhle částí a touhle částí, takže teďko mi tady svítí sluníčko, já to asi velice rychle nějak přepnu, protože teď se mi to líbí a budu muset udělat ještě nějaké další fotky. Takže já myslím, že tahle kompozice je velice, velice silná a že bude úplně perfektní. Takže pojďme se podívat na tuhle fotografii.
Tak a mám tady další kompozici, teďko, ale už to fotit nebudu, protože já jsem to musel vyfotit ještě předtím, než vysvítilo to sluníčko, protože to sluníčko bylo za kopcem a pěkně to osvícovalo tam boku krajinu, kterou teďko mám nastavenou. A vyfotil jsem to ve dvou způsobech. Vyfotil jsem to na ležato a potom na stojáka, vlastně stále používám širokouhlý objektiv, jenom to prostě jsem to měl položené tak, jak to mám teďkom, prostě na ležáka. Potom jsem to dal na vrch a každá ta kompozice byla jiná. Ale co tady byl jediný, to, co jsem musel udělat, tak to udělat rychle, protože tam to světlo bylo super, ale pomaličku už mi vysvítalo sluníčko zpoza toho kopce, takže jsem to potřeboval tak nějak rychle upravit, abych stihl obě dvě. Takže tohle jsem vyfotil z ruky, trošku jsem navýšil ISO na 200 a to musel jsem podexponovat nebo dát korekci expozice na minus 2 body, protože tady tohle všechno spodní bylo tmavé, vzadu tam to bylo trošku světlejší a obloha ta byla hodně světlá, protože jedna část byla tmavá a druhá část byla taková světlejší, takže to dělalo docela takový menší problém. Takže když se na to podíváme, tak vidíte, že tady mám vpředu v popředí zase tady nějaké šutry a tady mám krásné tady vlevo, tady mám zase nějakou tu květenu, která mi dělá trošku neplechu, jelikož ono to stačí lehce fouknout, ono je to hodně, hodně tenké, takže stačí lehce fouknout a už je to v pohybu, takže už se to hýbe s tím větrem, takže tady jsem musel hodně pracovat s časem i s tou předchozí fotkou, hodně, hodně s časem, takže jsem musel dávat ISO navrch, abych to tam měl pěkně, pěkně ostré. Hodil jsem korekci expozice o minus 2, prostě musel jsem, abych neměl vyšisovanou tady tu oblohu, protože tady vpravo, tady mi to hodně, hodně blíkalo, takže jsem musel hodně dát teda tu korekci expozici do minusových hodnot, tak, abych to prostě měl správně exponované. A když jsem se potom díval na histogram, tak ten mi ukazoval, že stíny jsou úplně vlevo, jakože pěkně začínají a potom si to posunuje ten histogram pěkně doprava, nebo ta křivka a vpravo, tak tam to bylo jenom lehce přeexponované v té obloze, takže mi to tam blíkalo, ale myslím si, že to dokážu vytáhnout potom v postprocesu, protože fotím do RAVu, což je velice důležité. No, tady vidíte, že tady zase využívám nějakou. Tady sice nevím, jestli je to dostatečně silné popředí. Myslím si, že je mnohem lepší. Je to na výšku. Já bych teďkom... No, zkusím vám to tady přehodit, protože tady vás někde postavím. A zkusím to přehodit, protože si myslím, že to bude... Omlouvám se, že to bude docela zajímavé. No. A teď, když se na to podíváme, tak jsem si ten fotoaparát dal na výšku a vidíte, že ta kompozice se úplně změnila. A myslím si, že tohle je mnohem lepší. Padám, tady je nějaká díra, dobrý, takže to je mnohem lepší, protože tady mám vlastně ten šutr, se mi tady takhle pěkně, tady mám zase nějaké linie a to a vypadá to mnohem, mnohem lepší. Tady je jako škoda, že ještě by to potřebovalo trošku větší část. Už jsem na to neměl čas, abych udělal panorama, protože panorama by bylo úplně skvělé. Já ještě doufám, že to sluníčko se trošku změní, abych tu panorama mohl udělat, abych mohl udělat třeba 2-3 snímky vedle sebe, abych je potom mohl poskládat. Protože tohle by mohlo vypadat velice zajímavě. Takže moc se mi tady líbí vlastně tady ta linie, která mi prostě vede tak a potom vlastně od těch kytek do toho pozadí. Tady na co si musíme dávat pozor. My nechceme, aby nám tady ty kytky zasahovaly do horizontu. Takže co potřebujeme, tak nějak ten horizont nějak ho přerušit, takže tady ty kytky jsem schválně, jsem šel s tím fotoaparátem níž, abych ty kytky, tady ty vrchy těch kytek měl prostě nad tím horizontem. Takže co jsem ještě, a potom vlastně ty, jejda, pardon,
a potom vlastně ty spodní části těch kytek, tak aby taky nezasahovaly do toho horizontu, ale aby zůstávaly pod tím horizontem. Takže jsem tak nějak přerušil ten horizont tím, že jsem některé kytky dal na vrch, některé kytky dolů a bude to vypadat lepší. Protože kdybych mě ty kytky zase to končily přímo v tom horizontu, tak by to nebylo ono. Takže určitě tady tohoto se vyvarovat a snažit se to vyfotit správně. Takže pokud tady tyhle fotky vyšly, tak se na ně můžeme podívat právě teď. Tady to místo mám rád, tady skoro nikdo nechodí, je tady krásný výhled do okolí, je tady klid. Jediné co, tak když sem přijdete, tak se trošku spotíte a teď na vás přijdou všechny ty muchy, ale po 10 minutách, jak ten pot prostě odezní, tak potom už máte klid a není to jako tak strašné. No, já jsem si to tady dneska užil, udělal jsem tady měl jsem jednu kompozici a udělal jsem 4 fotky. Myslím si, že budou úplně super. Každá z těch 4 bude mít prostě jiné světlo a všechny budou úplně autentické a budou zajímavé. Pak jsem udělal ještě jednu fotku nebo 2 s tím z bokem, že jsem to tady fotil dozadu, protože tam svítilo pěkně sluníčko, tam mi to pěkně osvítilo z boku tady ty kopce. A zkusil jsem udělat nějaké panorama. Nevím, jestli to panorama vyjde, ale pokud ano, tak budu velice šťastný. No, dneska to bylo o tom, že jsme si hodně, hodně pohráli se světlem, fotili jsme do slunka, i když slunko bylo tam za kopcem, přímo tam za tím, co je za mnou, tak když jsem sem přišel, krásná rudá obloha, potom krásná oranžová obloha, potom sluníčko, ještě než vylezlo z toho kopce, tak tam udalo pěkné paprsky, no a pak už slunce vylezlo nad kopec a mám zase se slunkem to. Super, jsem spokojený. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, dejte mi určitě palec nahoru. Napište mi do komentářů cokoliv, co vás napadne, protože jakákoliv interakce z vaší strany se potom dostává více lidem. Nemyslím ta interakce, ale to video se dostane více lidem, protože čím víc vy budete do toho zasahovat, tím víc se to dostane širšímu obecenstvu, což je pro mě důležité. No a kdybyste mě neznali, jmenuji se Martin Peterka a jsem hobby fotograf a tady se snažím to, co jsem se naučil, tak vám tady přednést. Takže pokud se vám moje video líbilo nebo moje videa líbily, tak nezapomeňte dát odběr, kliknout na odběr a můžete mít potom ty videa každý týden, protože se snažím každou neděli od 9 hodin dávat nová videa. Někdy to nevyjde, třeba jsem na dovolené nebo na služební cestě, nedá se nic dělat. No, ale pro dnešek už se s vámi musím rozloučit. Mějte se moc pěkně a já se na vás budu těšit zase příští týden. Čau.